Městský úřad v Litomyšli připravil pro občany novou elektronickou službu. Pomocí ní si mohou vybrat a zarezervovat vhodný termín a hodinu návštěvy na některých vybraných agendách úřadu. Určitě máte všichni zkušenost takovou, že přijdete na úřad a najednou koukáte, že na chodbě je spousta lidí, čili fronta, a přímo se vám to nehodí, takže my jsme vymysleli ten rezervační systém a myslíme si, že je to velmi vstřícný krok pro občana. Zatím se lze telefonicky objednat na odbor správní, cestovní doklady a občanské průkazy a také na odbor dopravy, řidičské průkazy a registr vozidel. Objednat si můžete jednak přes internet, přímo, že se proklikáte na tu konkrétní hodinu a na ten konkrétní odbor, anebo můžete využít linky na městský úřad a děvčata na recepcích vás zarezervují bez problému. Neznamená to zároveň zátěž nějakou pro ty úředníky větší? Já si myslím, že neznamená. Já si myslím, že až se ten systém zaběhne, až si na to lidi zvyknou, takže to bude pozitivní směrem k našim úředníkům. Rezervační systém je už sice funkční, ale zatím stále v testování. Aktuálně jeho využití brzdí i problémy s fungováním nového centrálního registru vozidel. Například odbor správní objednává pouze na pátky. V případě vyššího zájmu budou po vyhodnocení zkušební doby rezervační dny rozšířeny. Uvažuje se i o budoucím zvýšení počtu agent Městského úřadu v Litomyšli, na které by bylo možno se objednat. My jsme chtěli takto ušetřit ještě živnostenský úřad a stavební úřad. Tam je většinou přetlak a tam si myslím, že by to bylo na místě. Budou se v tomto případě respektovat úřední dny, nebo jak je to? Úřední dny se respektují, máme úřední dny od pondělka do pátka, takže vlastně celý týden. A tuším, že ta otázka se směřuje k tomu, že když se zarezervuje, jestli budu mít přednost, tak je to jako u doktora. Prostě když jste objednaný, tak máte přednost.